Máme tady metro a je tady s váma Ludmila. Tak se jdeme podívat, kde jsme skončili. Všechny cesty vedou na kraj, je tam temný, teď je tam i Anna, jasně. Tak koukaj, kde jsme skončili. Tady to budeme muset rychle prohlídnout, já tady potřebuju. Protože já mám pocit, že tady nemám už čím dýchat. Jo, tady jsem byla. Tady jsem to všechno našla. No, jestli ho teď hodně rychle Ludmilo nevypadne, tak se udusíš. Počkej. Jasně. No, ale už nemáš. Ty brďo, kde jsou nějaký? Počkej, nebudu ho mít tady. Nebudu. No, já musím nejdříve najít někde. Jo, hele. Tady jsem ho našla. Tady taky, dobrý. No ale teď potřebuji co nejrychleji odtud vypadnout. Tady nechci, tady to čoudí. Ty počkej, hele, hele, tady něco máme. Tady jsem nebyla ještě, ale tady jsem prošla. Tohle nic. No ale teď potřebuju odpaď. Počkej, počkej. To pálí, já vím, že to pálí, ale potřebuji odsaď pryč. Pozor! Hele, neříkej, že jsem vyšla ven. Je tadyhle někde, hele. No jasně, tadyhle asi bude nějaký. Tady odtud bych se měla dostat, počkej. Tadyhle vidím koleje. A jsem tam. Dolů, hele. Jasně. No, perfektní. Tak a my jdeme teda. No, kdy to máme? Ono ti to přijde, Luzmino, neboj. Kde jste vy, hajzlové? Kde na mě čekáte zase? Hej, hele, tam už ho vidím. Samura, jo? Jsem nějaký samura, jo? Počkej, počkej, kde jsteš? Já musím nejdříve zjistit na to, kde jsou. Okay. Aha. Tadyhle, jo, tadyhle jsou schody. Aha, hele.
štěny jsou někde za mnou. A my jsou střílejí přede mě. Počkej ty hajzle. Vyměním filtr, to by ho taky asi musela mít. Mám ho ještě. Rychle. Nabít. A jde na ně. Co ten tady stojí jako zmrad? Tak co? Hele, jde tam někde? Kde seš ty hajzle? Hele, taky tam někde míří, počkej, hele. Nabíj si. Hele, on je tadyhle přede mnou hajzl. Nabíjej. Ale už ho vidím. Bleh. Tak, kde jste? Je tam bude někdo? Počkej, tadyhle jsem měla něco. Jo, dvouhlavňovku nechci. Tu nechci asi, tak počkej, ale tadyhle náboje. Vyměnit filtr, hele, tadyhle máme nosku, dobrý, počkej. Jo, ta nejde sem hrát, tadyhle, hele. Ty ukáž se tohle. Ty brďo, 151. Tadle je jaká, vyměníme. A tamhle ta byla jaká. A mám tu s tím dálkovým, mám, jasně. Jo, já mám dvě s tím dálkovým. Tak si vyměníme tuhle. Kde seš? No, já tě tam slyším, no. Jinže. Tam odtaď jsem přišla. Já potřebuji, aby se mi to uložilo tady, že jo? Hele. Schovej se, hele, tamhle nahoře je. Oni jsou schovaní v tom ohni, oni tam vůbec nejsou vidět. Hele, tamhle je nahoře.
Tadyhle seber to, seber to. Ty brďo, tady to hoří, to vůbec není vidět do toho. Oni budou tadyhle, počkej. Já tady zatím uhořím. Počkej, kde máme dveře nějaký tadyhle, hele. Jej, nebudou tadyhle nějaký dveře. Tadyhle ne. Tadyhle taky ne. Hele, pozor, tadyhle bude někdo. Toho tam vidím, jak jde. Nebo jsem to já. Vyměníme filtr a musíme najít dveře rychle. Ne, podívej se na něj. Jo, to je ten, co tady stál prve. Ten tady zůstal stát, nevím proč. Jo, já musím zpátky na ty koleje asi. No jasně. Hele. Na žádný koleje zpátky, tam odtaď jsem přišla. No. Tady odtaď musí být nějaká uniko, hele. Počkej, tady se podíváme, co máme. To nechci. Jo, kde oni stávou? Jsou tam jen nade mnou nakonec. Je tam slyším. Jste vy hajzlové? Jsem něco zastavila nebo udělala. Měla bych se odteď snad dostat někudy. Jsem se lekla.
já tam zkusím schválně, kudy, ukaž, kudy mě to povede. Do toho ohně, jo. Jo, ono tady hraje rádio. No kurňa, skudy já mám jít. Okej, jo. Tadyhle potřebuji. Aha, hele, a už je vidím. Si to a tadyhle, hele. A už mě mají. Jsem zvědavá, kde mám ten záchytný bod teda. Doufám, že to zase nebudu hledat. Jo, ale počkej. Počkej, kde jsou. Oni jsou tadyhle někde nade mnou, aha. Kde seš ty, hajzle? Mám pocit, že mě to vrátilo někam až dál, no. Jo, to, protože tohle je ten, jak tady stál. Se to ze mě dělá prdel. Se na mě. Hele, to je tady.
To zase na dlouho tadyhle ten kousek. Hele, ale už ho vidím, podívej se, hajzl. Kde seš ty, hajdle? Ježiš, odkaž Ty jsi tam někde, ty zmetku. Kde on je? Tamhle už ho vidím. Je tam jeden. Já tam budu muset jít na boj zblízka, protože já ho nevidím. Ale už ho vidím.
Tady jsme přišli. Takže já budu muset se podívat tadyhle. No neříkej, že půjdu tím ohněm. Lezu do samého ohně, nebudu mít dechání. Si myslím, že tady už nemám co dělat. Dívané na vzduch. Jasně. Tak si tam dáme teda tu. No a už nemám. Takže už se zase dusím. No, už jsem zase tam, kde jsem byla. Víte kde. Prdeli, prdeli. Nemám, no. Ale je po mně. Kdyby se mi to aspoň uložilo tam, kde jsem. No nic, stejně jsme se dostali. No to je ono, hele. A už to tam po mně pálejí, to dívej. Jo, počkej, oni jsou tam nahoře, šmejdi, hele. Tak kde seš ty hajzle? Hajdle, hele. Další, čkej, ten je tam někde, hele. Ježiš, kde jste vy, zmrdi? Oni jsou tadyhle nade mnou. Tadyhle jsou. Yes!
Jo, oni je tam stílej. No a já jsem se sekla tady v tom polejšti, lékárna. A já se dopad nemůžu dostat. No, já jsem se sekla tady v tom polejšti. Takže my si musíme dát pokračovat, jestli se o tady dostanu. Se sekla do toho kolejky. Takže my si musíme dát poslední záchytný bod. OK. Počkej. Kde seš? Už ho vidím, ne? To ne, hele. Jo, tady ne, tady jsem tady... Oni je tady teď postřílej, no. Porážně... Hele, pozor, podívej se. Jsou ty haly. Oni na mě střílejí ze zhora. No jasně, hele. To už jsem na to přišla. Oni na mě střílejí ze zhora. Já musím nahoru, protože tady bych já asi nedostal. Hele. Kde seš ty hajzle?
Ty on bude tamhle nahoře, hele. Ten je mrtvej. Kde seš ještě? Kdy bude ještě nějaký? Kde seš ty zmrde? Vylez. Jestli tady někde už neotevřu dveře, když to není možné. Tady je někde, ale kde? Zase, ale jak to do mě pere. A už mě má. Takže tady je poslední záchytný bod, tak si to necháme už na příště. Tím se z metra s váma loučí Ludmila.